Pokusím se tady nějak třeba prvních 40 minut, první hodinu v každou bitvu fakt vám tak nějak říkat krok za krokem, co dělám. Fakt se snažit vám vysvětlovat ty moje myšlenkové pochody, vysvětlovat mechaniky toho tanku, protože tenhle stroj, jakmile pochytíte, nebo jakmile se naučíte prostě ty mechaniky s ním, tak je úplně skvělej. A to si tak nějak jako vysvětlíme v průběhu. Vybavení vidíte, k tomu tak nějak jako můžu něco potom taky něco málo říct a damage motor set late, takže doufám, že se povedou nějaký pěkný hry, na kterých vám budu moct vysvětlit ten tank. Takže tak. Mr. Raša, moc krát děkuji za nový membra, děkuji převelice, děkuji za podporu, vítej tady mezi námi. Užívej si emoty, užívej si přes 408, přes 380 záznamů streamů. Ano, stačí vám pouze první tier členství, aby se vám odemklo přes 380 záznamů streamů, což je třeba 1000 hodin mýho gameplaye. Kdybyste se jako chtěli třeba, kdybyste se fest nudili. Dobrý, tak jo, zdravím všechny, vítejte. A ještě jednou, a tak nějak se na to asi můžeme pomalinku vrhnout. Čus, Jonáš, jsi v Tajsku, jo? Pěkně, no. Hezky, pěkně. Tak jo, hele, k vybavení. Máte super přesnost, takže vozte super přesnost. Já jsem dřív vozil dvoje opravy a super přesnost, což je taky varianta, pokud si věříte, můžete vozit adro. Což jako taky je určitě zajímavá kombinace. Ale prostě musíte se pak spokojit s těma jedněma opravama a někdy vás to potopí. Pokud byste náhodou chtěli hrát setup jedné opravy takhle a takhle, přičemž nedoporučuju, nebo prostě takhle, tu super přesnost tam vždycky mějte, vždycky ji tam prostě mějte. A pokud budete vozit tady ten setup, tak teoreticky můžete potom v zásobách vyměnit ochranou sadu, protože teoreticky, když prostě zahoříte, tak to nebude zas tolik vadit, protože budete mít ještě druhý opravy, takže potom můžete vyměnit ochranou sadu za třeba druhý velký písky, který vám přeje dalších 74 HPček. Protože tenhle ten tank má i vylepšený pytle s pískem, což je ta zásoba, která přidává hapka, což je taky jako varianta, takže můžete si to když tak takhle screenshotnout, buď jako tenhle ten setup a nebo a teď nevím, jestli jsem měl ten adrenalin dole nebo nahoře. Ne, takhle jsem to měl, takhle. A nebo takhle druhý setup. Takže takhle se to můžete nějak jako podle toho třeba ten tank vybavit, fakt se mi to takhle osvědčilo, že doporučuji tenhle ten můj setup. Vlku, moc krát děkuju za upgrade na risotto, děkuju, že mám zítra co jíst, děkuju. Děkuju za upgrade. No, k vybavení. Máme tady nabiják samozřejmě a máme tady oba attachmenty, obě vybavení na čas zaměření, respektive na gun handling. Vylepšený moduly, to tady mám kvůli odolnosti palivové nádrže, protože ten tank do boku docela jako občas jako zahoří. Takže proto zdokladnou montáž, lepší HPčka, armor tohle tanku je obrovitánský, ale takže jako není potřeba boostit, chceme boostit hápka. Samozřejmě nástroje, vylepšená optika, akcelerátor motoru a potom tady mám prvotřídní doplňky o 30% delší trvání spotřebáku, což vám zaručí, že super přesnost vám trvá nějakých 26 sekund, což jsou klidně 4 výstřely s mega velkou přesností, což je úplně nice. K tomu tanku tak nějak genuinely dělo 128, 460 alfa. Máte velmi dobrou přesnost na to, že máte prostě relativně velký kalibr. Dlouhý aim time, ale máte super přesnost, což to krásně redukuje. Máte krásnou AP pen 275, ale máte docela slabý gold, jenom 320. 600 Hčka. Máte 10 stupňů gun elevace, což je málo, ale máte 10 stupňů gun deprese. A to si vysvětlíme teďka na Blitzhangáru.
K tomu eventu na MS1, každý by měl dostat ze začátku bedny zadarmo. Funguje to tak, že dostaneš tolik beden, kolik máš kolektorů ve hře. To znamená, že já mám 91 kolektorů, s tím, že mám nějaký prodan a měl bych mít 91 beden. Mám dokonce 94 beden. Takže si potom uděláme veliký... Ty krásu, 64... 94 beden, OK. Tak potom, potom, až zahráme nějaký bitvy s VKčkem, tak otevřeme 94 beden kontejner stará garda. Asi poskládáme MS1 a takový. Tak, to je cool. Jinak to pozadí na tu MS1 dostanete tak, že směníte ten item té MS1. Ale já jsem ho asi omylem jednou směnil, takže budu bez pozadí na MS1, ale to nevadí. Co jsem chtěl? Chtěl jsem armor. Desítkový heavy a chtěl jsem VKčko. A chtěl jsem 3D model. Armor je jako úplně fakt jako obrovitánský. Upper plate víceméně neprobitelný, věž je velmi silná, musíte si dát tady pozor na turret cheeks, když se třeba takhle otočíte trochu věží do boku, tady pak už můžete probíjet, takže vždycky se snažte koukat dělem, prostě na enemáka. Krejci kopulku, která je sice velmi dobře opancířovaná a často bouncuje, ale můžou jí enemáci probít, když tak můžete takhle counterovat dělem. A hrát Haldon, protože máte vanu. Co je ale jako na tom tanku důležitý pochopit playstyleově, že vy máte 10 stupňů deprese, ale máte 10 stupňů deprese jenom přes bok. Protože vám tady jinak překáží tohleto, že jo, pochopitelně. To znamená, že pokud chcete hrát na depresi, tak musíte vždycky ukazovat trochu bok. Což je jako dobrý, špatný, dobrý v tom, že ten bok je extrémně silný. Špatný, že se vám často může stát, že to třeba přeúhlujete a prostě ukážete bok a pak už probídete. Takže je potřeba se s tím VKčkem fakt naučit, vědět, do jakého úhlu se můžete naúhlovat, jak vlastně otočit tu korbu s tou věží tak, abyste měli přesně těch 10 stupňů deprese. A tenhle tank je mechanicky dost náročný, protože musíte zvládat všechny tady ty věci, manažovat armor, manažovat gun depresi a k tomu ještě využívat třeba jako obepřesnost atd. Je tady jako hodně mechanickýho, jako hodně mechanických záležitostí, ale jakmile se to naučíte a pochopíte ten tank, tak to je jako opravdu hodně zajímavý. Já co ještě teoreticky můžu udělat, tak když tady napíšu do chatu, teda ne do chatu, do vyhledávání na YouTube. Srgové z VK90 01P. A já vám tady do chatu hodím nějaký videjka, který s tím VKčkem mám. A tím, že chat je v záznamu, tak v podstatě i kdokoliv, kdo se bude dívat na záznam tohle streamu, tak si bude moct pak rozkliknout ty linky. A obě ty videa, které vám linkuju, tak jsou strašně, strašně, strašně carry bitvy. Jeden je respektive záznam streamu, kde jsem měl taky hezký hry. A na to pak můžete kouknout a případně pak mít ještě nějaký adicionální gameplay. Tak, to by bylo teda kecání na začátek. A můžeme se asi vrhnout do bitvy. Takovýhle čísla, není to nic úplně extra, sám ten tank hraju. Nebo takhle, já chápu, jak ten tank hrát, ale prostě nejsem jako zas tak prostě dobrý, ale i tak je to jako jedna z mých třeba top 5, top 6 tanků ze hry na damage, což není zase tak úplně bad. Tak, tadyhle na téhle mapě byste chtěli spíš druhou stranu, protože tam můžete hrát Haldown s depresí a tam prostě tadyhle, na téhle tý pozici. Všichni víme. Ale jakož máte věž vzadu, takže jste úplně král sidescrappingu. Teďka dostanu proxy spot od toho bata a zapnu super přesnost. A o tomhle mluvím
to totální laser gun a mám tam ten adrenalin právě proto, že tím, že máte fakt dlouhou dobu trvání, tohle to by the way trefilo a probilo, máte dlouhou dobu trvání super přesnosti, tak tím, že rychlejc nabíjíte, tak stíháte potenciálně ještě pátou ránu s adrenalinem, se super přesností, což je fakt brutální. A máte strašně silný héčka, který dělají prostě tadyhle tohleto. Uhloval jsem se tak, aby mě ten baťák odsinkal, abych uhloval vanu. Nemá dostatečnou penu, aby mě spolehlivě probil. Takže tak. To byl teda trade baťáka, tohle byl pro mě výborný trade, ta 263 odjíždí. Stihnu jí dát ránu, nestihnu. Jeho malý dělo. Stára. Dávám track. Bohužel jsem měl nabitýho golda, byla chyba. Že jsem se nepřebil zpátky. Za 2 vteřiny můžu dopnout. Tak, OK. A přemýšlím se pušnout dolů nebo ne, já si tady ještě chvilku počkám. Jo, oni jedou. To tady můžu zůstat, oni naskákají na tu E6, já tady můžu z vrchu úplně zadarmo trestat. Tak. Oni mají 2 johy, koukám. Jo, proto delší trvání, no. Dobrý večer, pane Karle. Tak, doufám, že ten grill třeba nemá vložku. Má, ještě to bylo fail hatchko. Tak. A ještě možná jednu ránu bych stihl, ten joch rezignoval jako naši ministři zdravotnictví. OK. Čus Bruno, jak se máme? Tak. To pěkná rozehřívací hra. Tak. Dobíjej Irish. Čus Paulí. Jak se máme? Tak. Veka v enemy týmu, Kran v enemy týmu, Chieftain, to jsou všechno Haldown tanky. To znamená, my máme co za Haldown tanky? My máme double Krana a mě. Takže máme double Krana, jestli pojedou ti Kranové na mid, tak tam pojedu taky. Jinak bych v této situaci možná buď zvažoval ruiny, nebo možná i město. A asi bych zvažoval spíš město, protože nemáme metku, který by mohl do ruin. A oni taky nemají metku, ale mají lighta. Ty chobotnice na tý boudě. No. Ale veka stára. Budu hrát tady ten dělík. Tady padnou nějaký early damage. Krane má bufflý HPčka. Zapnu super přesnost a přesně proto jít tam vozem. Proto všem doporučuju, fakt klidně dropněte ten adrenalin, ale super přesnost prostě. Jak já říkám, super přesnost. Každý tank, který má super přesnost, tak jít tam vozte. Nemáte ve hře žádnou lepší vlastnost, než to, že dáte damage s mnohem větší pravděpodobností. Okay. Tadyhle jsem trošku to overextendnul bokem. Můžu hrát tady u toho baráčku. Mám nabitý gold, kdyby tady píkl ten chief nějak věží. Okay, chief je tady. Hezká rotace od něj. Samozřejmě tam je ten vykres. A tohle je přesně jako riziko toho, že máte jedny opravy, dostanete damage motoru a čekáte minutu. Než se vám obnoví repair kit. Natočím se víc bokem, ať mám depresi.
Já potřebuji tady teďka dát damage 113, co? Ideálně aniž by mi ona vrátila, nice. Ještě 20 sekund na motor. OK, dobře. Rychle se tomu VKčku točí, věš, na to, že to je německá superhevina. OK. Konečně opravený engine, let's go. Jako tohle mě mohlo bolet za hodně víc. Ale jako docela low rollu, neříkám nic. Tady mi krásně, tady krásně budu mít depresi přes ten bok, takhle to je vidět. Čtyřka zabije tu stáru, nice. Dobrý, tak teďka tady opět můžu přes depresi. Dám ránu tý 113, to je nebezpečnější cíl, má DPMko. Udělal chybu, ukázal mi bok věže. Ještě mají toho Vickersa. Říkal by bylo hrozně fajn se nespotnout. Nabiju si Golda. Zkusím překvapit tu 113 tady. Ukázal mi vanu, to nechápu, proč to zahrál takhle. Ve siréna, která má dosah 80 km. Já, který mu zvuk sirény působí panické úzkosti. Chtěl bych žít ve válce, hell je. Yeah. Kapa. Potom čekni Discord. Později. Tak. Točím se bokem, ať mám depresi. Škoda. To asi na ní nebudu mít ránu, že? Nebudu, no. Škoda, že jsem netrefil tu ránu tady na tom crossfireu. Tak. Ten Vickers může jako zabít toho krana. Celku bez problému. Tohle to úplně nebylo moc pravděpodobný. Ten Vickers má na ránu jako teoreticky tu stáru, teoreticky toho krana. Co za hráče. Trtnk. Tak to neznám. OK, on to bude takhle objíždět nejspíš. Já se každopádně najedu zleva. Bude dokedy v blízkosti hraně s fans? Na mém kanále nikdy nenajdeš hraní s fans. Když už hraní, tak se členama. Že pokud si se mnou někdy si zahrát na streamu, tak máš šanci se se mnou zahrát, pokud budeš mít členství. Tohle byla slabší hra teda. Ale i tak tam byl 4000. Upřímně, byl bych hodně rád, kdyby se mi za tuto session podařilo neklesnout pod ty 4000. Takže se budu fakt snažit. A vy teda uvidíte mě v takovém nějak jako víceméně nejlepším výkonu. Samozřejmě teď jsem si to všiml a to je chyba. Doporučuji vozit ideálně fialový cooldown boostery. Protože díky těm cooldown boosterům se vám o dost rychleji obnovujou právě ty consumable. A platí to i pro super přesnost, že jo, i pro adrenalin a
i chyba, že jsem to tam neměl. Každopádně enemy mají E100 a mouse, což je hrozně moc HPček, zároveň mají 7 a nemají pořádně žádný dobrý defenzivní Haldown tank, mají jenom Juha, který nemá DPMko. 7 je tady, mouse je nahoře. E100 je taky tady, výborně. Tak, zapnu super přesnost. Tradenu jednu ránu od E7 za ránu do shitbarny. Mohl jsem to zahrát tak, abych nedostal vůbec žádnou ránu, ale... Moje chyba. Tak, teď jsem udělal co špatně. Zase mi viděl bok věže, anebo jsem se přeúhloval. Jedno z toho. No, teďka musím hrát trošku už defenzivněji. OK. Krásný play. Od té naší 9 rakety. Fakt jako hezký. Ukazuju bok té 7, hraju špatně. Takhle, když na vás najde nějaký tank, tak se ho s Vekou pokuste facehugnout. Nechápu, jak jsem ho bouncnul mimochodem, ale... Aha. No, jsem bez střelce. Já nechci úplně dropovat dolů ještě. Ale jsem... 70 sekund bez střelce. Že tady bude hodně důležitý si pak nechat super přesnost na jakýkoliv vzdálený rány. Mám teda aktivovaný zoufalství. Že nabijím po 10 sekund. Což je jako docela jako i v pohodě DPM. Spotlat shitbarna. To je přesně ten moment, na který jsem si nechával tu super přesnost. A ten moment dopadl tak, že jsem tu ránu stejně mysnul. Super. No, zapnu adro. Nestihnu tu ránu. Jako můj hlavní teďka cíl bude jako neumřít tady. Zkusit si urvat ránu do Joha třeba. To je prostě bez toho střelce těžký. Chtěl jsem odsouvat, dobrý. Musí necouvnout vážně, jo? OK. Dělal chybu. Jsem měl vytřet trošičku dřív, já jsem si to chtěl nechat doměřit. Tu ránu. Teďka by mi pomohl Hyrule na to fávo, ale tak moc by mi pomohl Hyrule. Já dám 374 prostě. To je skoro o 100 low roll, mimochodem. Já ti tam nepíknu. Wafle jede. Kde wafle? OK. Bylo by úplně skvělý, kdyby mě ta E7 neproxy spotnula. Wafle tady. Nemá vložku. Nice, dobře. Mám teďka pocit, že... No jasně, skočí na mě ta 7. Mně to bylo úplně jasný. Tak. Já jsem se chtěl nějak vyglovat. Aby mě bouncnul. Bohužel, nestalo se. No to ti naši snad nějak doklikají, ne? Ta stára. Stačí, když si popoje... No, okej. Okej. No to teoreticky může být ještě úplně v klidu prohra. Čus Grossy. Pojď Golda. Jste gamer. Buď taky gamer. Pojď. Da zaměř si. Zaměř si. Hele, ale ta snaha tam byla. Proč mi nefunguje? HomeKit. Tak.
No, dobrý. Hory na MVP týhletý bitvy. Gros dnes nebude četařit. Tak, bedničky. Let's go next. A teďka si už potřebuji zapnout ty boostery. Tak. Jak se máme? Pohodinda. Co ty? Začal jsem hrát jinou hru než tanky, takže... Gros je ve Slovinsku a jde do auta pro houbičku na nádobí. Ale... Gros je výletník. No, tadyhle na této mapě. Pojedu heavy flank rovnou. Nebudu ani zkoušet balkónek, protože jsem pomalej. Čus Firstič. Zdravím všechny, vítejte. Tři heviny, Bčko tady. OK. Krásný track. OK, mi probil... Kam mi probil hita? Tak, poškal jsem munici, klasická E5. Na úhlu jo. Tak. Druhá munice, klasická E5. Jsem si chtěl počkat na track, ale netrefil jsem ten track. OK. Já se můžu soustředit jenom na jednu stranu, bohužel. Nemám dvě děla. Dobrý, kluci mě neumí probít. Chci naúhlovat. Dobrý, nechtřílí do mě. Dobrý. Dobrý, dobře. Pěkně jsme to tady otočili. Tak, bachatně tamhle nesmane stára, která tam může být někde klidně zakempená. Co já vím. Tamhle mají 5-7 heavenu. Na HPčkách. A stáru, OK, takže tady jsou ještě HPčka. Čus, luky stáre. Tak. A zůstanu tady v té pozici. Zase si takhle najedu, zapnu adrenalin. To pět jsem heavy. Já jsem se nespotl hlavně ani. Mám škoda týhle tý rány, to byl vykřičníček. Pěkně. A standa. Já jsem tam měl zůstat, i když teďka tady budu mít... Chtěl jsem říct za free ránu, ale prej ne. Já se nebudu hečko, to protože to pojede. Tak. Nějaký damage tam byl, aspoň tak trošku ne. 3,5. Cože jsem říkal na začátku té Normandie. Že bych nerad klesl pod 4K. Opadne nějaká dobrá bitva. Jako vysvětlím špatnou bitvu jsem zatím neměl. Příští týden bychom mohli dát nějakou double trhač. Mohli no. Mohli. Nějaký Favenda. Nějaký 2-6 troječky. Jsem za. No mají Mauze. Emila. Někam jsem do těch míst. Možná ke kepu. Asi ke kepu. Zprava ke kepu.
PTAčko. Počkám. Se až píkne znova, ale on už nepíkne teď, když dostal takovouhle ránu, nebo... Píkne. Dva tanky mají tamhle grill. Nevím, kam mě probil ani. Každopádně jim tady puší o tanky. Aby mě tady nepíkli z boku. Což už se pomalinku děje. Proč jsem píkl při to PTAčko, jaj. No mám každopádně nabito. Chci ránu. Ten Emil je hodně agresivní. A probíjí mě. Kolik máš nábojů? Každopádně má... Ne, opravil si tu munici. A se tady... OK, dobře. Jsem trošku nečekal, že se na mě ten grill najde fakt ráno. Nekouká na mě. Co jsem otočit, protože... Tamhle ten grill. Dobrý, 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 battle heat, bounce heat. To mi dá ještě minimálně jednu ránu třeba snad, doufám. Když to stínu odsouvat. Pancíř mi nepřeje. Tenhle ten tank je taky hodně o tom, jestli jako animáci ví, kam ten tank střílet. A animáci prostě ví. A nebo mají tanky, který mají prostě pena. No, mouse mě jede ze spoda. Ten grill je tamhle. Ten mě nepíkne, předpokládám. Čínský tédo je tamhle. To je víceméně úplně safe. Kde to bude ten mouse? Kde tady? Aha, probil, já jsem zbyl sám. Jo, naše škodovka. Nemá kamo, nemá muz... Co už. Nevím, jestli tady toho nějak jako moc vymyslí ta škodovka, naprosto upřímně. Tak. Tři a půl. 1-0. A 8 damage. Jako ono to chce, aspoň trošičku. Jako potřebujete ten tým, no. Čus modrej. YouTube zvedl donate přes superchat až na 14 000? Fakt? Tak kdo to vyzkouší? Šance, že se narodíte právě vy, asi 1 k miliardě. A vy si stále říkáte, že nemáte štěstí. Čekaj, narodit se je nějaký štěstí? Teda, co? Čus Martine. Jak se máme? Tak má jenom jedno metko, takže doufám, že bych nemusel dostávat úplně bídu ze spoda. Najdu si sem. Do D pozičky.
Chtěl jsem teda nástřel nahoře, ale nepohrdnu. Pět jsem hevinou, že ano. Já jsem se reálně nespotl, anebo možná jo, já nevím. To jsem se měl zamířit líp tuhle ráno. Ne, fakt jsem se nespotl před tím, au. Aha. OK. Kdyby mohl někdo to grilla, tak bych se vůbec nezlobil. A tamhle druhý grill nahoře. Krásně mi vyšel reload. Tak. Dobrý, tím jsme se zbavili grilla. A teďka jenom nějak se dostat do safe pozice. A ubránit ten vršek. Je úplně jednoduše. Budu střílet radši tady to VKčko. Ještě krásně, to je přesně, to jsou přesně ty zápaly do boku, o kterých jsem mluvil. Já jsem si zapl adro a přesnul, že pojede to káčko, ono nejede. Už jede. Aspoň track, aspoň jsem vybejtil ránu. Tak. Tamhle hešfávo vzadu. Teďka tady už máme ale jako dominantnější. Máme tady tři tanky, oni jeden, takže... Čtyři tanky dokonce. No jeď, couvej. Já tě zapálím znova. Dobrý, takhle tě nezapálím, nevadí. Full HP prase. Teď jsem Heavena umírá, teda. Pět jsem Heavena dead, ok, nice. No, teďka se teoreticky už prostě můžu nechat trefit od toho prase, to je to jedno. To díl je přesnější než u Mauze před nerfem, o dost výrazně lepší. Ještě ránu, asi nestíhám, že? Pojď dopředu! Pojď! Jak to úplně nahoru, ne? Zůstanu v kepu, nějaký zkušenosti navíc. Set anime music do pozadí přináním k oku Xera slzu. Ale jako by... True. Tak. Čus Filipe. Máme se dostatečně dobře, abych mohl říct, že se mám dobře. Nejsem úplně fan toho jet nahoru, ale s tím týmem, který jede komplet nahoru, tak já bych stejně jako dole toho neměl co dělat, takže... Teoreticky můžu jet kejvky. Náš konvej není moc gamer. Mám takovou blbou otázku, jak se říká hernímu stylu, když mám rád tank, který je rychlej a lajkuje se s ním dobře a rushuje. Lajkuje. Co znamená lajkovat s tankem? Nevím úplně, co myslíš, nevím, jaký playstyle myslíš. Jsem doufal, že to zaletí tam na bok to mantle, to nevadí. Tak.
Nám tam umře baťák, umře nám tam konvej, ty metka. Mám na ránu tu tří, co bylo by hrozně fajn, kdybych mohl dopnout. Tak. Už mám teprve jako 900 damage. Okay, zabiju si vykrse, opravím si velitele. Použil jsem bez oprav, což je trošku jako škoda teďka. Jsem mohl střílet? Tak, mohl jsem si počkat a dát mu héčko, nebo mu dám héčko teďka následující ráno. Mám jistotu, že ho dopnu. No, sedu na to. Zramuju. Tak. Ale tady, jako by teoreticky šlo dát héčko do toho standarda, to by mohlo být hnedka 6 damage. Jak se říká playstyle, když rushuješ a píkuješ. Teď jsem ti na to odpovídal. Tak. Jsem si měla být Golda. Může taky moje 140 bouncovat takhle na věž, prosím. Má takový štěstí ta 140. Nic mi dělám. Chtěl trefit Hčko. Čtyři killy nakonec vin, sice nemám moc damage, protože tam ten damage prostě jsem nebyl úplně jako v centru dění té bitvy, ale myslím si, že určitě jako mým přičiněním jsme to vyhráli. Minimálně s části mým přičiněním. Přece padly tam 4 killy. Tak, otevřeme tady, jak nám to nesvítí, diskotéka Power. RM. Čus favorité. No, tady pojedu město. Tady pojedu město. Můžu krásně využívat deprese tam. V tom dělíku. A sejít skrpování na rozích baráčku. Nebo, to je fakt hrozně pěkný kamo tady to. OK. Kluci v pěstu hevinách prostě, ale to jsme úplně nezvládli dobře. Ach jo. No, tato rána si troufám říct, že jenom díky super přesnosti. To tady krásně natočím. Kluči na Tunnel Vision, Focus, Kurdistan, hn. Tak. Aha. Se natočím k tomu jeho vykolmo. Hoř. OK. Musím zabít tu svou pětku. Jakoby fokusují mě tu tři tanky.
tak jako, jen tak mimochodem, kdyby to někoho zajímalo. Dobrý, jak se teďka už fajtí s někým jiným. Tak, krása. Dobrý. Tyjo, a zase prostě bitva trvá 2 minuty, už je rozhodnutá, už tu není pomalu do čeho střílet. Dobrý, ještě tam mají krana. Je 7 má doslova 1 HPčko. Vážně jsem ho... nezdramoval? OK. Prostě 2,5 minuty bitva, no. Šest. Já jsem byl snad zatím v úplně každý bitvě první na damage. Hele, operační kontejner, tak ten potom otevřeme spolu s eventem na MS1. OK? Ale dáme ještě 2 bitvy. Doufám, že padne nějaká fakt jako pořádná. A já to celý nahrávám, dost možná to hodím jako záznam na YouTube tady tu část. A potom budeme otevřít těch 93 bedniček. A koukneme na ten event. Na tu MS1 atd. Co nějak čet, už máte někdo? Pudla? Asi ne, že? A pudl fajn. Event, dva tanky za free do garáže, s tím, že ten pudl, takže se docela v pohodě dobrá 6. Why not? Tak tadyhle na této mapě, buď jsem mohl jet doleva, ale tam jede víceméně celý náš tým, anebo jsem na mid, díky tomu, že mám 10 stupňů deprese. Takže jsem se rozhodl jet sem. Můžu tady kantrat tu škodovku, mají ještě leoparda. PDBčko. Spoustu věcí. Jsem si měl zapnout super přesnost. Byla velká chyba. Jsem přišel o ránu úplně zbytečně. Aha, lagy, nice, hezky. Furt tam podle mě stál. Každopádně oni jedou docela hard push tady, tenhle flank. Já se sem teda vycouvám, ať můžu střílet. Škoda to fail hatchka, no. OK. Aspoň, ale prostě už ten leopard už měl ode mě dostat minimálně, jako tohle měla být 3. rána ideálně. Nebudu spamat ty hečka asi. Nice, hezký zápal, PDBčko nevypadá, že by měl zájem hasit. Tak, leopard je na 2. Leopard je na ránu. Jsem spadl dolů. Tak tohle byla strašně velká chyba. Já jsem prostě spadl dolů, já jsem nechtěl si jet dolů. Nice, druhý zápal. Škoda. Já si troufám tvrdit, že kdybych nespadl z toho útesu, tak to vyhraju. Ach jo. Mně štve, to byla hrozně velká mechanická chyba. Full HP, těch HPek ještě. Každopádně víceméně na 2 rány do PDBčka jsem mu dal 1600 nebo kolik jako. Toho damage za ty plameny tady bude fakt hodně. Tohle klidně ještě můžem prohrát. Bude někdy film?
Můžem někdy dát film, no. A ta shitbanana teďka zabije to Bčko. A nebo ne, protože to je prostě Bčko. Dobrý. Ta shitbarna teoreticky stíhá najet na čtyřku, dát, vysypat do ní klip, nabít klip a dát do ní druhý klip. Jako ta shitbarna si může ještě nefarmit teďka do ty čtyřky. Okay. Rychlejší interklip a pojď, proměním všechny. Jedna. Ale musíš střílet hned, jinak je ti ten spotřebák na interklip k hovnu. No a teďka. Chat, matika. Ta čtyřka to teďka nejezdí do té vody, hlavně nejezdí do té vody. To možná stihne, jo, ta shitbarna to stihne. Stihne klipnout, musí probít všechny. Střílej ale, proč nestřílí, ježišmarja, to je v opice hloupá. Jako já mám, to trolil tu bitvu? Jako já mám co říkat, jako já jsem tam doslova prohrál tu bitvu kvůli tomu, že jsem spadl ze skály, ale jako. Nechápu, co dělal ten týpek. Škoda, tady ještě mohlo být třeba tak další 3-4 tisíce, ale tak hold, jsem špatnej, takže se nedá nic dělat. Přes víkend? Chceš přes víkend koukat na něco? Tak to je Harry Potter maraton, easy. Čus, Marťasi. Tak. VKčko E75. Pojedu do parku. Ten park je úplně ideální, máte tam kopcovitý terén, můžete tam hrát na Holdown, na depresi, spoustu variant. I ta pohyblivost není prostě zas tak špatná, na to, že jste prostě německá superhevena. Máte maximálku 30. No. Udělám si tady depresi přes bok. Mají dvě heaveny. Doufám, že tu aspoň jedna bude. OK, tak asi už. Trošku mě bolí hlava, ale jinak se mám v pohodě. Ještě jsem se nabil Golda, abych ho probil, abych ho netrefil. Respektive mu trefil pás jenom. OK. Když se tak nabít, tyjo, ta SM5 má tělo z King Tigra. Ne hovno. Ta SM5 má dílo z osmičkovýho tygra, má 8 osmitra, ze sedmičkovýho tygra, dokonce. Musím zkusit to Hčko možná. To VK je nechutně OP. To VK je situačně OP. Není OP jako furt. Jsou situace, kdy prostě ta VK bude fakt OP, jsou situace, kdy bude slabá. To trolí ten Vickers, anebo? Jak to mám brát? Jako donate-nul mi třeba 15 hápek. Netrefilo. Já jsem tak špatný v této videohře, to není možné normálně, fakt. Tak. Dobrý, dobrý. Zahrál strašně špatně ten Sheridan.
Ráno do té 7.5 si dám. Já mám fakt dneska tak strašnou efektivitu střelby a nejsem schopný nic trefit. Ale mi teďka nějak jako zase nevadí, že mi dal tu ránu. A zase bitva prostě, chtěl jsem říct, že to bude 7-0. Dobře, zabili nám standarda. No. Balsum. No, takže průměr nakonec stála 3,5, což je tak nějak o 5 kilčů méně, než jsem chtěl. Na druhou stranu, sami jste viděli, že jsem neměl fakt ani vysloveně jednu špatnou bitvu. A byl jsem v každý bitvě, snad v jedné nebo ve dvou bitvách jsem byl druhý na damage, jinak jsem byl vždycky první. A to je prostě asi způsobeno hold tím, že ty bitvy jsou strašně rychlý a tenhle ten tank, tomhle tank úplně nevyhovují rychlý bitvy. Ale jinak doufám, že jsem vám tady jako dal nějaký pohled na ten tank, že jste se něco odnesli. Kdybyste se chtěli zeptat na něco ohledně toho tanku, tak máte teďka možnost. A jestli teda nikdo nic nemá, tak jdem asi otvírat bedne, protože tady mám hela bedniček, který čeká na opening, takže to byla veka. A pokud se tenhle session objeví na YouTube, tak můžete do komentářů napsat třeba, jaký tank byste příště chtěli vidět, nějakou takovouhle jakože coaching session, kde vám budu detailně vysvětlovat a popisovat, co s kterým tankem dělám, proč, jak a teda. OK, tak jo.